need a new cake. I'm Mary Sweet, she is the best. Take mine. I'm working on the Everest. Amore mio. Čo mi bude jesť až poslední? Mami, môžeš ten sád? Kiťo! Ale vodku pijo. Banana. Namino. Joj, pes na sucho. Pejšku. Dala sa mu pare. A je úlevne šoušiť. Dobrý, teď chceš marshmallow? Tam. No, tak dobrý zase, musím asi dojít. Co? Ta vidlička padá už po čtvrtí. Taj bachtále, muro plár. Muro Adamek. Ta vez bachtále Adamku. Taj lášo techan. Ne, ty neba. Ty neba, ne, ty mene. To už nemůžu. Tak ty dvě kotlety jsem snědla. Sosiče. No dík. Adam, I already ate. Get out on me. Right into it. Like Shrek and the Grinch. Guess what, guys? We want Shrek and the Grinch, but we're going to spend another 3 years. Oh, la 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 la. La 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 la. Či sosiče sněd? Oh my god, chill. Let's go. This is supercharger. Supercharger? Yeah. Oh my god. Tam mi to nedávej na mě. Jde, otočí kameru. Ona to má ráda. Já jsem to viděla. Ona to má ráda. More again. Again. What the fuck? Mami, nedělej to. Nedělej to. Nemám důkazy, kolik jsi snědla. Nemám. Jsem hodně moc snědla, takže... Ne, ne, nejedla si hodně, nejedla. Mami, nejedla. Okay.
Hej, ty kuřata nedělej, Beat, Lucko. Se dělej, no. Ježíš. No, písnička. Všecko Beatky, děžka, juj. Mora na mě, na ní. Ne, bo já mám stresu, jak má bába mě nakameruje. Já tě netočím. Ještě se nám jen opuře. To se dělá v prdou. Pozor, Adam. Nice, good job.